Recenze hokejky Salming Tourlight Aero 29. Vybral jsem si tuhle hokejku na recenzi, protože mě hrozně baví. Baví mě teďka nová čepel od Salmingu, a to Flowčko. V tomhle případě je to Flow a označení Touch Plus, znamená PPčko. Tyč Flex 29 vyrábí se v 92, 96, 100 cm. A Tourlight je 100% karbon. Omotávka Ultimate Grip. Váha v 96 je 222 gramů, což je docela lehký. Nebo pro mě ideální, protože já mám hokejky okolo 220 gramů rád. Zásadní je vyvážení. Když tu hokejku vezmete do obou rukou, tak díky tomu, že je dobře vyvážená, tak je pocitově o hodně lehčí než těch 222 gramů. A je to daný tím, i že je tam dobře vyvážená čepel, že v té čepel je hodně materiálu posazených v té pace, tak ta čepel působí hodně lehce. A při pohledu z vrchu je hezky zahnutá a na špičce trošku tenčí, takže působí hodně svěžným dojmem. To je to, co mě na té hokejce baví. Vzal jsem si ji na hřiště a překvapila mě její univerzálnost. Žádný výmysly na tyči, prostě rovná tyč. 29 pocitově by měla být měkká, ale mě přišla docela tvrdá, protože při střele golfem to fungovalo velice dobře. A myslím si, že to je hodně daný tím, že je tvrdší v patce. Tím, že je tvrdší v patce ta tyč nebo ta čepel, tak se to přenese i na tu tyč a pocitově je ta hokejka tvrdší. Super úchop, výrazný špunt, docela příjemný úchop, což dělá ta ultimatka. A samozřejmě tím, jak je ta čepel už předzahnutá, tak střelba tahem, příklepem, zápěstí, golfem. Vlastně všechno fungovalo skvěle. A proto tvrdím, že to je jedna z nejuniverzálnějších hokejek. Hrozně blbě se mi to říká, univerzální, ale prostě to tak je. Je nejuniverzálnější. A z toho vyplývá i to, že jí dávám velký palec nahoru za to, jak to v Salmingu naladili, že i když ta hokejka není super lehká, tak působí velmi lehkým dojmem. Palec dolů dávám za barvu. Bílá, bílá, prostě za chvíli bude špinavá. Ale to, jak hraje, to bohatě nahradí. Přijďte si k nám vyzkoušet a těším se příště.